Ahoj, zdraví vás Petr Ledvina z WorkSafety.cz. V tomhle videu vám ukážu a popíšu základně pilku Pocketboy od Silky. Je to malá skládací pilka, dodává se i s tím průhledným pouzdrem, který má ten klip, který si můžete pověsit nebo dát třeba i na opasek. Takže jednoduše otevřeme, vyndáme si Pocketboye, jeho technické parametry základní, gumová rukověď, kovový provedení, šrobový spoj na výměnu listu, dílka pilového listu je 17 cm, tedy 170 mm. Dvě pozice toho pilového listu, první pozice, druhá pozice. Když něco dořezáváte, nemlátíte si aspoň klouby o tu zem. Počet zubů na 30 mm je 10, takže má jemnější ten pilový list. K čemu se hodí Pocketboy? Za mě je to univerzální pilka, která vlastně může sloužit při jakýchkoliv aktivitách, jak při práci na zahradě pro zahradnictví, nebo i při ovocnářství, nebo si ho vemte si to sebou na nějaké outdoorové aktivity, případně survival. Je malej, skladnej, myslím si, že v každém baťohu by podle mě neměl chybět, protože nikdy nevíte, kdy se taková pilka může hodit. Takže to bylo ode mě vše, děkuji za pozornost a u dalšího videa.